Lord Voldemort napáchal mnoho strašných činů. Vše, co dělal, ale směřovalo mimo jiné i k dosažení nesmrtelnosti, po které toužil. Právě proto se rozhodl vydat cestou Vitálu a zašel v této kategorii dál než kdokoliv jiný. Jak z příběhu víme, k vytvoření Vitálu je třeba vraždy. Koho si ale Voldemort vybral k tomu, aby rozpoltil svou duši na díly, které následně ukryl? To bude předmětem dnešní Potrovy hodinky. Ještě než se dostaneme do hlavního tématu tohoto videa, rád bych poděkoval všem členům, kteří finančně podporují tento kanál a jejich jmenný seznam samozřejmě zase najdete na konci videa. Stejně tak děkuji všem, co před tímto videem podpořili kanál pomocí tlačítka Super díky. Pokud se vám video bude líbit, nezapomeňte na like a případně i odběr, pokud chcete sledovat videa ze světa čar a kouzel i nadále. Vitál je předmět, do kterého kouzelník ukryje část své duše, takže pokud je zničena jeho fyzická schránka, tedy tělo, neopustí úplně tento svět, ale v nicotné podobě bude bloudit a bude se snažit opět získat ztracenou sílu. Jak už ale bylo řečeno, jen pán zla se odvážil svou duši rozpoltit na více než dva kusy, takže to, co se dělo s jeho tělem a duší, je ve světě čar a kouzel naprosto jedinečná věc. Tomu jsem se věnoval již v jednom z prvních videí, který jsem kdy na kanále vytvořil, a tak pokud máte zájem, můžete se na něj podívat přes odkaz v kartě. Dnešní video se totiž nebude zaměřovat na účinky Vitálu na člověka či celkově jejich schopnostem, budeme se pouze snažit zmapovat, koho, jak a kdy Voldemort zavraždil, aby vytvořil jeden z odšipků své duše. Celkově se mu podařilo ji rozdělit na 8 částí, kdy jedna zůstala v jeho staronovém těle a dalších 7 se více či méně pohybovaly po světě čar a kouzel. Původně chtěl ale pán zla vytvořit těchto odštěpků jen 6, aby zachoval rozdělení na magickou 7. Proč a jak se mu tohle nepodařilo, tušíte? A také se tomu budeme dnes věnovat. Než s výčtem začneme, chci říct, že dnešní seznam a údaje pochází ze stránky, kterou najdete dole v popisku. Nicméně jsou tam data a informace, které já na základě svých znalostí o příběhu tak trochu nemohu přijmout naplno. Nechci tím tvrdit, že tomu tak být nemohlo, nicméně k některým informacím mám výhrady a taky je tady uvedu. Pojďme se tedy pustit postupně do seznamu Vitálů. Deník Toma Redla. S tímto Vitálem se vlastně seznámíme už ve druhém díle, kdy ještě v rámci příběhu o těchto předmětech nemáme žádnou zmínku. Jde také o první Vitál, který měl pán zla vytvořit. Proč ale vybral jako schránku pro část své duše právě obyčejnou knihu, kterou dokonce zakoupil v mudlovském obchodě? Deník byl pro něj jakýmsi důkazem o jeho původu, tedy o spřízněním se Salazarem z Myozelem. Proto také tuto část duše obdařil schopností odhalit tajnosti svému čitateli. Možná, že se tato schopnost i postupně rozvíjela, jak byla část duše oddělena od těla. Podle dostupných informací byl z deníku Vitál vytvořen 13. června 1943, a to přímo ve škole čar a kouzel v Bradavicích. Mělo k tomu dojít na dívčích toaletách v prvním patře, tedy v umývárně, vchodem do tajemné komnaty. Tom Riddle odhalil vstup a právě vypustil baziliška. S tímto mám právě trochu problém. Z příběhu víme, že k odštípnutí kousku duše je třeba provést vraždu. Nevím ale, jestli se smrt studentky Uršuly Vorenové dá považovat za vraždu. Podle jejího vlastního popisu události totiž spíše Toma vyrušila při otevírání komnaty a nedopatřením pohlédla do očí baziliška. Byť součástí Tomova a vlastně i Salazarova plánu bylo vyhubení nečistokrevných studentů nebo jejich vyhnání ze školy, nezdá se, že by toto bylo konkrétně v plánu. Navíc smrt ani nespůsobil přímo Riddle. Nezdálo se, že by baziliškovi dal příkaz. Na druhou stranu přesný popis vytvoření Vitálu, zaklínadlo ani další podrobnosti nejsou známy, a tak je možné, že i taková smrt se dá k odštěpnění kousku využít. Uršula také nezapadá do systému, kterým Riddle Vitály tvořil. Obvykle si k vraždám vybíral důležité nebo mocné osoby. Nebudu to ale dále řešit a dodám, že deník pak dlouhou dobu zůstal nedotčený a nevíme, kde ho pán zla ukryl. Několik málo dnů před svým prvním pádem ho však předal Luciusi Malfoyovi, který ho měl chránit. Řekl mu o něm několik důležitých informací, avšak to, že jde o Vitál, nezmínil. Když tak po několika letech ministerstvo prohledávalo jeho dům, chtěl se zbavit většiny předmětů, které ho mohly spojovat s černou magií, a tak deník podstrčil Ginny Weasleyové. Věděl, že dokáže způsobit chaos v Bradavicích, může zkomplikovat Brumbálovu kariéru ředitele a také život Weasleyovým, které neměli Malfoyovi v lásce. Artura, bojujícího za ochranu mudlů, by velmi poškodilo, kdyby právě jeho dcera způsobila smrt některým studentům z mudlovských rodin.
K tomu naštěstí nedošlo a 29. května 1993 byl deník probodnut baziliškovým zubem v tajemné komnatě a tak byl zničen první vitriol přímo Harrym Potterem. Prsten Roy Volagonta. Další vitriol vytvořil Riddle jen o několik měsíců později, konkrétně v průběhu srpna 1943. Tom pátral po svém původu, chtěl vědět, kdo byli jeho rodiče. S velkým zklamáním pochopil, že jeho otec zřejmě nebyl kouzelník. Podle jména matky a svého vlastního prostředního jména Royvol odhalil, že by mohl pocházet z rodu Gontů. A proto se vypravil do malého Visánku, kde měli poslední členové rodu žít. Narazil však už jen na strýce Morfina, který ho v první moment zaměnil za jeho otce. Od strýce se dozvěděl, že jeho matka opustila jejich dům s mudlou, který teď žije v této vsi, že ukradla drahocenný medailon Salazara z Miozola a že Royvol zemřel už před lety. Toma popadl vztek, Morfina omráčil, vzal mu hůlku i prsten a vypravil se k Redliovým. Zda si s otcem a prarodiči vyměnil alespoň pár slov nevíme, avšak kouzlo Avada Kedavra bylo to, co slyšeli naposled. Zabil zbytek své mudlovské rodiny, hůlku vrátil Morfinovi a vložil mu do hlavy vzpomínku, která potvrzovala, že je zabil strýc Gont. Ten už v minulosti měl se stejným mudlou problémy, takže ministerstvo nijak zvlášť nepátralo a i hůlka potvrdila, že byla vražednou zbraní. Je uvedeno, že smrt svého otce Voldemort využil k vytvoření vitriolu právě z prstenu. Ovšem, trochu to rozporuje to, že ji nadále nosil nasazený na prstu. Také právě až s ním na ruce žádal o informace o vytvoření více vitriolu. Možná se tedy bál rozpoltit duši vícekrát a tak je možné, že vitriol z tohoto předmětu učinil až po odchodu z bradavické školy. Později ho raději ukryl právě do chatrče Gontu, o které věřil, že je dostatečně bezpečná skrýž a že jeho původ nikdo neodhalí. Prsten opatřil kletbou, která později postupně zabíjela ničitele vitriolu. V červenci 1996 jej dokázal vypátrat Albus Brumbál. Když však zjistil, že jeho součástí je jedna z relikví smrti, neovládl se a pokusil se kámen vzkříšení použít tak, že si prsten nasadil. Kletbu ale i díky Severusi Snapeovi přežil. Předtím nebyl vírovým mečem, stačil vitriol zničit ve své pracovně. To, že byl v prstenu sazen kámen Cadmuse Peverella vracející mrtvým život, Tom Riddle ale netušil. Ostatně tato relikvie by ho nejspíš nezajímala. Voldemort se bál mrtvých stejně jako smrti a neměl nikoho, koho by chtěl přivolat zpět. Medailonek Salazara z Miozola. O tomto předmětu jsme se už lehce zmínili. Jeho matka medailonek prodala v obchodě u Borgina a Berkse za mrzkých 10 galeonů. Odtud jej vykoupila Hepzibah Smithová, od kterého právě pán zla získal. O této čarodějce budeme mluvit ještě v rámci následujícího vitriolu a tak se posuneme k tomu, že v tomto případě nevíme, koho přesně zavraždil, aby z ní vitriol učinil. Zdroj, ze kterého čerpám, uvádí, že by mělo jít o mudlu, což mi ale absolutně nesedí k uvažování Lorda Voldemorta. Řekl bych, že k tomu využil spíše vraždy některého ze svých nepřátel v průběhu kouzelnické války. Z toho tedy vyplývá, že ani nevíme, kdy přesně ji vytvořil. Velmi známé je však jeho ukrytí v jeskyni na pobřeží. Tam jej umístil společně se skřítkem Kráturou, kterého si vypůjčil od smrti jeda Reguluse Blacka. Skřítek měl posloužit k ověření funkčnosti všech opatření, takže zůstal po vypití lektvaru sám uprostřed jezera na ostrůvku a zanedlouho ho neživý stáhli pod vodu. Jeho pan Regulus mu však před cestou vysloveně nařídil vrátit se domů, proti skříčím schopnostem jeskyně zabezpečená nebyla, a tak se Krátura objevil zpět v domě číslo 12 na Grimoldově náměstí. Když si jeho pán dozvěděl, co se v jeskyni dělo, pochopil, že jde o vitriol. Dost možná už dříve přemýšlel o odchodu od smrti jedu, teď se ale rozhodl udělat to stylově. Do jeskyně se dostal společně se skřítkem, avšak sám sebe obětoval a skřítka s vitriolem poslal domů a řekl mu, ať ho zničí. To se mu ovšem samozřejmě nepodařilo, protože zničit tak mocný předmět je velmi složité. A tak dlouhé roky zůstával medailonek v domě rodiny Blacku. Odtud ho pak po mnoha letech ukradl Mundungus Fletcher, kterému ho zabavila Dolores Umbridgeová, která už v tu dobu na ministerstvu ovládaném Voldemortem soudila čaroděje z mudlovských rodin. Jak ho z ministerstva odnesla hlavní trojice, je pak všem asi známé a to tu rozvádět nebudu. Ke zničení medailonku došlo 28. prosince 1997 v Dýnovském lese, když ho mečem Godrika Nebelvíra propadl Ron Weasley. Pohárek Helgi z Mrzimoru. Voldemort toužil po trofejích, především po památkách po zakladateli školy, a tak ho právě tento předmět donutil k vraždě. Při práci pro obchod Borgina a Berkse docházel i k čarodějce Hepzibah Smithové, aby od ní získal zajímavé starožitnosti za dobrou cenu. Hepzibě se tom líbilo, měla pro něj slabost a domnívala se, že cení předměty nejen penězi, ale chápe jejich historickou hodnotu.
Proto se jednoho dne rozhodla mu ukázat dva největší poklady. Zmiňovaný medailon, který koupila, a pohárek Helgi z Mrzimoru, který zdědila ve své rodině. Voldemort ji tak zavraždil a její skřítku očaroval tak, aby si myslela, že to ona svou paní omylem otrávila. S oběma předměty zmizel a právě poté je jeho život zahalen záhadami. Podle zdroje, ze kterého vycházím, využil právě smrt Hepzibi k vytvoření dalšího vitálu, takže je možné, že by šlo v pořadí o třetí vitál, který stvořil. Pořadím si ale prostě nemůžeme být příliš jistí. A tím pádem ani dobou jeho vytvoření. Nicméně vražda Hepzibi k vytvoření vitálu mi celkem sedí. Byla bohatá, z historického rodu související s Mrzimorem a vlastnila dva předměty, které pán zla považoval za své. O čem ale víme více, je ukrytí tohoto vitálu. Voldemort považoval jen málo ze svých služebníků za opravdu oddané. Jedními z nich byli Lestrangeovi a právě jejich trezor se stal útočištěm pohárku. Zda tomu bylo tak od počátku, nebo jej tam ukryl až po svém návratu, však nevíme. Každopádně se Harrymu, Ronovi a Hermioně nakonec podařilo prolomit ochranu trezoru a uniknout s pohárkem z banky. 2. května 1998 ho pak zničila Hermiona Grangerová v tajemné komnatě, kam se vypravila s Ronem pro zuby baziliška, které k tomu potřebovali. Diadem Rowveny z Havraspáru. Jak už bylo řečeno, Voldemort chtěl získat trofej od každého ze zakladatelů a s výjimkou Nebelvíra se mu to nakonec skutečně povedlo. Informace o dávno ztraceném diadému už získal za svých studií. Kde ho najít, mu sdělila šedá dáma, tedy Helena z Havraspáru, která ho ukradla matce, Rowveně, a těsně před svou smrtí ho ukryla v Albánii do vykotlaného stromu. Ležel tam ale určitě několik dalších let, protože Voldemort ho pravděpodobně vyzvednul až po svém odchodu od Borgina a Berkse, kdy přesně to ale udělal, nevíme. Dokonce zase neznáme osobu, kterou měl zavraždit k vytvoření dalšího ze svých vitálů. Zdroj v popisku uvádí, že by mělo jít o vraždu obyčejného albánského rolníka. V tomto případě bych možná i uvěřil, že tomu tak být mohlo. Jistě nebylo snadné najít strom, ve kterém se diadem ukrýval, a tak možná Voldemorta ovládala radost z úspěchu a chtěl vitál vytvořit co nejrychleji. Jak málo víme o jeho vytvoření, o to lépe známe jeho ukrytí. Voldemort ho ukryl přímo na hradě, v komnatě nejvyšší potřeby, místnosti, která se v ní ukáže, když potřebujete něco ukrýt. Tam jej zanesl, když šel Albuse Brumbála požádat o místo učitele obrany proti černé magii, nebo když šel z jeho pracovny. Vitál tak zůstával ukryt přímo pod nosem ředitele, který ale o existenci komnaty netušil. Díky informacím od šedé dámy a také svému důvtipu, jeho polohu odhalil Harry při bitvě o Bradavice a právě tam se ho vydal hledat. K jeho zničení ale sám vlastně nakonec nepřispěl. Vincent Krabbe se totiž jeho a také Rona a Hermionu pokusil zlikvidovat mocným kouzlem černé magie s ložárem. Ten je ale velmi složitě ovladatelný, nicméně dokáže zničit vitál. A tak právě černá magie tentokrát pomohla a zničila další část Voldemortovy duše. Autor kouzla však v komnatě zahynul také. Harry Potter. Možná se divíte, proč takový pseudovitál, tedy Harryho, zařazuji před poslední úmyslný vitál. Snažím se ale držet pořadí jejich vytvoření. Je také dost pravděpodobné, že Harryho vražda měla vést k vytvoření posledního vitálu. Voldemort chtěl svou duši rozdělit na 7 kousků, 7 je nejmagičtější číslo, a tak dost možná měl jiný předmět sebou, aby tak učinil. Nicméně 31. října 1981 nedošlo k tomu, co si představoval, a odražená kletba Voldemorta připravila o tělo. Část duše se tak přichytila na jediného živého tvora v okolí, Harryho, který tak byl s pánem zla propojen. Jak ho omylem Redl stvořil, tak stejně svůj vitál i zničil. 2. května 1998 se v zapovězeném lese pokusil zabít Harryho, který se přišel obětovat za své přátele a vlastně celý kouzelnický svět. Vražedná kletba však zničila vlastní část duše pána zla. Nagíny. Posledním vitálem, který Voldemort měl vytvořit, dokonce až po svém prvním pádu, je had Nagíny. Jak přesně se setkali, nevíme, když však Voldemort pobýval v nuzné podobě, často ovládal jiná zvířata, především hady, a možná právě tehdy narazil na tuto svou přítelkyni. Poté, co ho vyhledal i služebník Červíček, tak postupně získával sílu a měl být schopen během léta 1994 část své duše přenést na hada. Osobně se mi toto zdá být velmi zvláštní a jako poměrně velká trhlina v příběhu. Pokud tedy byl Voldemort schopen vytvořit i v tomto stavu další vitál, proč se nepokusil vytvořit jich více?
Jistě, možná ze zásady chtěl držet sedmičku, která mu stejně nevyšla. Když se však dozvěděl o zničeném deníku, mohl svou nesmrtelnost posílit. Možná toho jeho duše však už dále nebyla schopna. K vytvoření Vitálu využil vraždy Berty Jorkinsové, pracovnice ministerstva kouzel, která se v Albánii potulovala a červíček ji našel. Od ní se právě dozvěděli veškeré informace o turnaji tří kouzelnických škol a také mistrovství světa ve Famfrpálu. Co se týče Nagini, není obvyklé, aby živý tvor nosil takhle významnou věc pro kouzelníka. Právě proto si Voldemort hada začal hlídat a držet stále u sebe v době, kdy zjistil, že většina jeho vitálů už padla. Ostražitost však ztratil, když považoval Pottera za mrtvého a v nedalém zmatku po odhalení svého omylu Neville Longbottom utnul hlavu hadovi pomocí Nebelvírova meče. Poté už smrti Lorda Voldemorta bránili jen jeho vlastní schopnosti a bezová hůlka, která mu ale ve skutečnosti nepatřila. Na závěr bych přidal už jenom takové zajímavosti. Mohli jste si povšimnout, že všechny vitály zničil někdo jiný. Harry zničil deník, Brumbál prsten, Ron medailonek, Hermiona pohárek, Krab diadem, Neville hada a nakonec sám Voldemort kousek duše přilepený na Harrym. Naopak všechny vitály až na jeden byly zničeny na pozemcích Brodovické školy nebo přímo hradu. Výjimkou je samozřejmě medailonek, zničený v Dýnovském lese. Já doufám, že sám dnešní video, ve kterém jsem se snažil rozebrat vytvoření vitálu, kdo zemřel, aby vůbec tyto předměty existovaly, že se vám to líbilo a pokud ano, tak budu velmi rád, když dáte like a případně odběr tomuto kanálu, pokud vás videa ze světa čar a kouzel skutečně baví. Budu moc rád, když mi napíšete nějaké doplňující informace, které třeba v tomto videu nezazněly, nicméně šlo o takový výčet a rozhodně jsem tady nechtěl rozebírat vše úplně do hloubky. Pokud máte i nějaký návrh, co byste chtěli vidět v budoucnu na mém kanále, budu velmi rád, když to napíšete dolů do komentáře a já budu jedině rád, když se společně zase uvidíme u Potterovy hodinky, magické sedmičky, obludného obludária nebo prostě jakéhokoliv jiného videa na tomto kanále.